Hezká. Dívám se na ten pořad a byl jsem tady několikrát a těším se. Samozřejmě na tenhle pořad se nikdy nemůžete připravit, protože nikdy nevíte, jakou otázku dostanete. A já to mám rád, já jsem ve znamení lva, takže já, když čtu nějakou otázku, že mi ji budou pokládat, tak já velikou radost nemám, protože v té chvíli člověk už si vlastně připraví odpověď, takže nejlepší je takhle, jak to je. Asi se ptá na Hanku, co asi tuším. I když se musím přiznat, že existují lidi, kteří třeba mi řeknou, že nemluv o té Hance, ale jak nemám o ní mluvit, když já přijedu na kterýkoliv rozhovor a první otázka je, jak se máte, jak to zvládáte a co mám říct. Takže je to opravdu těžké. Který rozhovor v tomhle pořadu ho nejvíc zaujal? Zatím trému nemám. Nemám, v podstatě se těším. A člověk u pana Krause musí být připraven na jakoukoliv otázku a musí okamžitě odpovídat, protože v té chvíli, kdy se zamyslíte, on tu situaci využije. Taky.